Od dubna na Jatkách 78 pilně zkouší zahraniční soubor Barcode Company. Čtyři umělci, kteří mají za sebou hvězdné úspěchy a angažmá v nejznámějších novocirkusových souborech, nás nechali nahlédnout do zákulisí příprav představení Sweat and Ink. Sweat and Ink je skutečná akrobatická show. Jedná se však o první show, kterou jsme vytvořili my sami, náš soubor. Měli jsme touhu vytvořit představení, které spojuje kvalitní dramaturgii s cirkusovými technikami, ve kterých se snažíme být také výborní. Barcode Company je to nejlepší, co můžete ze současného nového kanadského cirkusu vidět. A nemusíte ani jezdit do Kanady, můžete se na to přijít podívat k nám na Jatka, takže pro nás je to čest a sláva, že bude světová premiéra u nás na Jatkách, takže pro nás to znamená hodně. Režisérem představení je také Kanaďan, pro něhož je spolupráce zřejmou výzvou. Je to opravdu velmi příjemné, obyčejně totiž pracujeme na stage s větším počtem lidí, tak kolem 25, teď tu máme ale jen 4. Mám tak alespoň s každým z nich lepší kontakt, který se stává během tvorby, můžeme říct si intimním až osobním. Mladí umělci charakterizují představení jako krásnou, neuhlazenou, místy bolestivou, avšak jednoznačně zábavnou show, kde se vyskytnou i nebezpečné prvky. Na české publikum se už těší. Je to 2 týdny, co jsme zde v Praze. Přivítat lidi zde na Jatkách bude něco neobyčejného. Je to opravdu krásné město. Doufám, že uděláme skutečně krásné a vzrušující představení. Jsem opravdu šťastná, že jsme tu a mohu se představit České republice. Pro nás je opravdu vzrušující být zde a představit se na Jatkách. Určitě je to jedna z největších událostí sezóny. My jsme těch událostí snad měli letos dost, protože už sezóna pomalu končí, ale takový soubor jako Barcode zas tak často se na Jatkách neobjeví. Světová premiéra představení se uskuteční 12. května a na 13. a 14. května jsou pak připraveny 2 reprízy.